Ahoj všichni, já jsem Erika a vítám vás u tohle krátkého vlogopaketu. Dneska tu mám Dian a už nám konečně skončila škola, základní škola, a je pátek! Už je pátek, je pátek. Tak už jsme se dočkali tady Dianky ségry. Ahoj, můžeme jít. Můžeme jít. Máme namířeno já k nám domů a Dianka, máš namířeno ty? Se ségrou? Já mám teď namířeno na autobus a je domů konečně. No a zde budeme malovat, takže nejlepší. No tak jdeme tady takhle okolo. Okolo školy. Máme takhle namířeno. Radši už ne u školy. Radši už ne u školy. Tak, školy jsme se vzdali. Přicházíme tady, doufám, že nás nic nezajede. Dvojte se, snad ne. Ono rozsypala krabice. Trošku se nám tu rozsypala krabice a začíná pršet a je zima. Tak já myslím, že já už jsem vybavená, Diana se taky vybaví teďkon. No. Jupi, jdeme ze schodů. Dejme tomu, že jo. Teď budeme tady přicházet přes železnice. Tamhle jede auto, takže asi poběžíme nebo počkáme. Ne, stůj. Ne, jsme nestihli. Tak, asi tady stojíme a čekáme. Tak teď jsme si zamávali s hasičem a nic nejede, nebo co to je za nějaký auto. Tamhle jede tramvaj, dělej! Tak už jsme tady ve plném složení. Diana se loučí a já se neloučím. No tak Dian mě zatím asi opouští, za chvilku si dáme čísla. A já půjdu tam domů. No a to by bylo asi všechno. Já se loučím, mějte se krásně a čau.